Zdravím diváci, dneska tu máme nový díl Zajímavosti a fakta. Dneska se teda podíváme na zajímavosti z filmu Doctor Strange, takže jdeme na to. To be or not to be. That is the question. Benedict Cumberbatch byl první volbou pro roli Doktora Strange, ale roli musel poprvé odmítnout kvůli svým závazkům v divadle, kde hrál ve hře Hamlet. Joaquin Phoenix, ano, už jsem se konečně naučil správně vyslovovat jeho křestní jméno, byl druhou volbou pro roli Doktora Strange, ale po několika měsících domlouvání nakonec roli odmítl s tím, že se nechtěl zavázat jednomu studiu pro více filmů najednou. Během natáčení přišel Benedict Cumberbatch plně oblečený v kostýmu Doktora Strange do obchodu s komiksy, kde si koupil komiks, ano, s Doktorem Strangem. Pokladní mu to mít asi kurva velkou radost. Režisér Scott Derrickson je velký fanda postavy Doktora Strange a proto si na vlastní náklady zaplatil předváděcí video pro Marvel, které mu zajistilo režisérskou pozici pro tento film. Ve scéně, kdy vidíme, jak plášť otře Doktoru Strangeovi slzy, byla improvizace na place. S nápadem přišel sám Benedict Cumberbatch a tvůrcům se natolik líbil, že ho přidali na poslední chvíli do filmu. Benedict Cumberbatch byl zaučován v pohybech prstů profesionálním tanečníkem jménem Jay Funk, aby Strangeovy pohyby prstů při kouzlení vypadaly plynule a hbitě. Děti Tilda Swinton byly členové štábu tohoto filmu. Tilda, když tak mimochodem hraje prastarou, jo, kdybyste nevěděli. Její dcera pracovala jako návrhářka kostýmů a její syn pracoval v uměleckém oddělení, kde navrhoval vzhled planet. Díky stávající popularitě Marvelovských filmů prohlásila Rachel McAdams, že se ráda objeví v kterémkoliv MCU filmu. O 8 let dříve si ale do role Pepper Potts přál obsadit John Favreau do prvního Ironmana, ale odmítla to. Scott Derrickson přiznal, že MCU filmy se moc nesoustředí na vývoj záporáku a proto doufal, že aspoň bude stačit, když ukáže jeho pohled na věc, trošku třeba jako John Doe z filmu 7. Morgan Freeman, Ken Watanabe i Bill Knightley byli zvažováni do role The Ancient One, ale z prastarého. Scott Derrickson chtěl, aby se ve filmu objevil démon Nightmare a jeho snová dimenze, ale nakonec se rozhodlo, že se objeví až ve filmu Doctor Strange 2. Když začne Doctor Strange experimentovat s Agamotovo okem, tak trénuje s Zablkem, což reprezentuje zakázané vědění. Při trénování se Strangem používá Mordo, hůl nejvyššího soudce. Ježišmar, to je debilní název, ale prostě tomu budeme říkat, jak je to v originálu, jo? The Staff of Living Tribunal, což teda určitě cool název. Living Tribunal je v komiksech neskutečně mocná komická entita, kterou doufám, že jednou uvidíme v MCU filmech. A ne, pravděpodobně se asi neobjeví v Avengers Endgame, ale kurva, byl bych za to moc rád. V jednu chvíli chce Doctor Strange použít v boji sekeru. To je odkaz na komiksovou sérii Doctor Strange z roku 2016, kde byl Strange zbaven své moci a musel použít sekeru zvanou Angarunus. Kristin Palmerová, kterou hraje Rachel McAdams, je jednou ze tří nočních sester z MCU. Další z Night Sisters je třeba Claire Temple, kterou můžete znát z Netflixovských seriálů. Design temné dimenze je inspirován komiksy s Doctorem Strangem z roku 1963, na kterých pracovali Stan Lee a Steve Ditko. Steven Strange si vyhrne límec svého pláště, než se vydá zastavit Kajcilia do Hongkongu. To je podsta seriálu Sherlock z roku 2010, kterého taky stvárnil Benedict Cumberbatch, protože jeho postava Sherlocka si vždycky vyhrne límec, než jde vyšetřovat nějaký případ. Gary Oldman a Mads Mikkelsen byli předtím zvažováni do role Barona Morda. V letech 1986 až 2005 se uskutečnilo 5 pokusů o zpracování solového filmu s Doktorem Strangem. Jedním z nejzajímavějších režisérů, který se o to pokusil, byl Wes Craven, který samozřejmě teda vymyslel takový klenoty jako třeba Nosferatu v Elm Street a třeba taky Ridley Scott. A to musím říct, že by byl hodně zajímavý film teda. Další režisér, který teda stojí za zmínku, je Guillermo del Toro. Ano, vyslovuji jméno už je blbě, ale momentálně mi to nějak tak jedno. Ten zase třeba režíroval oba Hellboye, Faunův labirint, Tvář vody a rozhodně určitě hodně dalších, který jsem ještě ani neviděl. Na jeho verzi filmu bylo domluveno, že spolu scénáristou bude Neil Gaiman, který psal třeba například Sandmana, Americký bohy, nebo třeba z UKKčka, což můžete znát, Marvel 1602. Doktor Strange je ve filmu často oslovovaný jako Pan Strange, anglicky tedy Mr. Strange. To je totiž odkaz na fakt, že Stan Lee a Steve Ditko plánovali postavu pojmenovat jako Mr. Strange, ale nakonec to změnili, protože si uvědomili, že to zní prostě moc podobně jako Mr. Fantastic z Fantastic Four. Možná tomu nebudete věřit, ale jedná se už o druhou filmovou adaptaci Doktora Strange. První byla film Doktora Strange z roku 1978. A musím vám říct, včera jsem se na to zkoušel koukat. Ty vole, je to fakt děsný, ani jsem to nedokoukal. Hruza. Mads Mikkelsen je už třetím hercem, který stvárnil postavu Hannibala Lectera.
Tím prvním byl Brian Cox, a.k.a. William Stryker z X-Men 2. A druhým byl samozřejmě Anthony Hopkins, který si v MCU zahrál Odina. Mads Mikkelsen byl zvažovaný do role Doktora Strange už v roce 2013. Herec Tony Todd byl zvažován do role Dormammu. Nejmladší diváci ho můžou znát asi jako hlas Zuma ze seriálu Flash na CW, a ti starší ho můžou znát třeba jako Candymana nebo Experta přes smrt ze série Nezvratný osud. Benedict Cumberbatch a Rachel McAdams hrajou ve filmu Zamilovaný pár. Ve filmu Sherlock Holmes z roku 2009, kde hrál Sherlocka RDJ, byla jeho hlavní láskou Irene Adlerová, kterou stvárnila právě Rachel McAdams. No a samozřejmě se znovu nemusím prozrazovat, že Benedict Cumberbatch už jednou hrál Sherlocka Holmesa v seriálu z roku 2010. No, ale stejně jsem to nakonec znovu řekl, co? Benedict Wong má stejný příjmení jako jeho postava Wong. No, hele, upřímně, stejně všichni víme, že ho obsadili jenom kvůli tomu, jo? Ve filmu stvární Benedict Cumberbatch doktora. Postava Sherlocka Holmesa byla inspirována skutečným doktorem jménem Joseph Bell. Během post-credit scény s Thorem můžeme vidět, že Doktor Strange nosí svý typický žlutý rukavice z komiksu. No, škoda, že mu nevydrželi i během událostí Avengers Infinity War. Benedict Cumberbatch navrhnul, že si sám nadabuje postavu Dormammu, a s čímž teda režisér Scott Derrickson souhlasil, protože se mu líbila představa, že Cumberbatch bude hrát záporáka i hrdinu najednou. Nedokážu si představit nikoho lepšího na komunikaci s Benedictem Cumberbatchem, než je on sám. Na konci závěrečných titulků je upozornění pro diváky, že by se neměli dívat do mobilu během řízení automobilu. To odkazuje jednak na Strangeovu nehodu ve filmu, ale taky se jedná o takový skrytý vtípek, že varování jsou až vždy za instrukcemi. Když jsou na konci filmu Kaecilus a jeho stoupenci vtaženi do temné dimenze, tak se podobají armádě komiksových monster známých jako The Mindless Ones. V komiksech byl Kaecilus jen vedlejší poskok Barona Morda. V tady tom filmu je kombinací více postav. Barona Morda jako úhlavního nepřítele Doktora Strange a Kaalua, což je rival prastaré a mistr černé magie. Ve filmu používá Kaecilus stránky z knihy Cagliostro, aby mohl kontaktovat Dormammu a extrahovat sílu z temné dimenze. V komiksech použil Baron Mordo knihu Cagliostra pro cestování časem. A jinak opravdový Cagliostro žil v letech 1743 až 1795 a byl známý léčitel a alchymista. Ve filmu je vysvětleno, že první nejvyšší mák Agamotto vytvořil tři svatyně, které chrání svět před temnou dimenzí. Tyhle ty svatyně se nazývají Sanctum Sanctorum, které se vyskytují v New Yorku, v Londýně a v Hongkongu. V komiksech patří New Yorkský Sanctum Sanctorum Vishanti, což je sdružení tří mocných magických entit, které se jmenují Oštur, Hogot a Agamotto. Kurva, na těch jménech by si doma jeden vylámal jazyk. Úterý 2. února 2016, kdy se Doctor Strange vyboural, byl svátek Hromnice. V Americe se svátek nazývá Groundhog Day, což je i název filmu s Billem Murrayem, kde byl teda nucený opakovat stejný den pořád dokola. Na tady ten fakt odkazuje i finále filmu, kdy Doctor Strange uvězní démona Dormammu v časový smyčce. Když prastará umírá, tak řekne Strangeovi, že předpověděla všechny své možné budoucnosti, které vždy vedly jen k její smrti a ne dál. Je velmi pravděpodobný, že k tady tomu použila kámen času, který teda nakonec použije i Doktor Strange ve filmu Avengers Infinity War ve válce proti Thanosovi. Takže to by bylo všechno k zajímavostem a faktům k tady tomu dílu. Já tady doufám, že se vám video líbilo. Jestli jsem třeba tady náhodou nezmínil nějaký zajímavosti nebo fakta, o kterých víte vy, rozhodně se s nima podělte dolů do komentářů. Pojďme, to bude pro dnešek už všechno, tak si zatím mějte. Čau. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.